dále. Zatím se ke dnešnímu dní prodalo zhruba cca 500 kusů, což je docela dobrý číslo v dnešní době, kdy se desky neprodávají. A jako ty, takový ty fanoušci, co jsme měli už předtím, tak ty v podstatě spokojení jsou a ty noví jsou spokojení taky, doufám. Zatím, pokud nám neužou. A to je asi všechno. Přitvrdili. Vlastně jsme ještě trošku jako změkčili, ale zároveň si myslím, že jenom jakoby ve strukturách těch písniček jsme změkčili, ale vlastně jakoby co se týče těch koncertů, tak myslím, že to je zase o něco jakoby emotivnější a víc prostě dravější, živější. Režíroval ho Jiří Andrle, střihal ho Ondřej Urbanec z kapely 100 stupňů a natočili jsme ho vlastně v Davicích v ateliéru, kde se točilo Pupendo a vzali jsme si hrozně moc video a audiokazet a ty jsme různě jako vytahali, potahali se sami sebou, sebe, tím všude byli. Byly kilometry pásek, no. A natáčeli jsme 3 dny, já jsem se praštil do hlavy, teda ne jednou, 3krát. Nejdřív o kombo, potom tady mistr mě praštil basou a nakonec na mě spadl žebřík, takže jsem musel být deportován do nemocnice. Tak se ještě spadnul kousek od otevřenýho nože, no, hlavou. Byl taky dobrý. Natáčení jsme si užili a vlastně dneska tady v Lucerně, vlastně i my poprvé podíváme na ten klip, protože jsme viděli jenom nějaký hrubý verze. A tak se těšíme, no, a určitě bude k vidění všude možně na internetu a snad v televizi. Prostě děkuji všem a teď nám samozřejmě Gabina rozbije náš videoklip. Přijali našeho nového klávesáka Martina a to taky trošku pozmění, že jo. Celkově. Trošku zásadní jako změna, no, že změna ve zvuku kapely, no. No a jinak samozřejmě jako chystáme spoustu koncertů na podzim, vypadá to, teď to zatím nemůžu ještě říkat, protože to není potvrzený, ale vypadá to na dobrý akce. Na konci tohohle roku, na začátku dalšího roku, určitě chystáme ty všechny možný ty český města, klasický, kde se prostě hraje s různýma místníma kapelama i většíma kapelama, třeba pražskýma. A jakoby, co se týče jako nějakého nového materiálu nebo tak, tak to my spíš jakoby, tak jako průběžně tvoříme, jo, že vždycky prostě přijde nějaká písnička, pak je chvilku období té písničky, kdy ji vlastně dotváříme a tak. A vlastně jakoby zatím možná ani nechceme jakoby dělat přímo novou desku jako takovou, ale prostě asi určitě něco nahrát, protože to, co teď jakoby děláme, ty nové věci, tak to je ta naše aktuální tvář, takže chceme, aby to ty lidi mohli jakoby mít k dispozici. Takže máme takovou ideu, že bychom chtěli asi v blízké době natočit zhruba 5 písniček jako nějaký EP a pravděpodobně to dát jakože zdarma ke stažení a tak dále. To se teprve uvidí, jako